Strana 3, cvičení 5, přečteme si zadání. Rozhodněte, co je na obrázku barevně znázorněno. Správnou možnost označte křížkem. Tak tady je určitě přímka, přímka P, to je tady a tohle to je značka pro polopřímku, tak to ne. Tady dva krajní body, mezi tím je úsečka, čili to je úsečka ABSD, zapsáno, toto jsou značky pro polopřímky, takže zbytek také ne. No a tohle by mohla být, úsečka, to není jako v tom předchozím, to by muselo být jenom tady mezi těmi body. Polopřímka, to by muselo být od jednoho bodu na tu stranu nebo na tu stranu. No to je přímka CD a je tady zapsána pomocí toho znaku. Tak, řešení. Dobře, fajn, takže jsme se nespletli, co jsme si procvičili? Procvičili jsme si zase pojmenovávání přímky, polopřímky a úsečky.